Žijeme uprostřed záhady. Jmenuje se vesmír. Můžeme jej měřit, analyzovat, pozorovat, dokonce i prozkoumávat. Ale co je vlastně vesmír? Jak se zrodil? Proč? A jak asi zanikne? Někteří lidé odmítají myšlenku, že začal velkým třeskem. Kosmologové tuto teorii většinou přijímají, jenže ačkoliv mohou vysvětlit, jak vznikl, nemají ani ponětí, proč se tak stalo. Teorie velkého třesku vypadá takto. Všechno začalo jedinou kataklizmatickou explozí. Z jádra menšího než atom vznikla hmota, prostor i čas. Zavládl nesmírný žár. V první mikrosekundě se vesmír rozepjal do velikosti galaxie. Hustá polévka plná částic stále víc a víc rostla. Byla tak žhavá, že energie spontánně vytvářela hmotu a antihmotu. Ty se navzájem anihilovaly a tak stály dokola. Hmota o jednu částici z miliardy vítězila. Proto právě náš kosmos ovládla hmota. Protony, neutrony, elektrony. Teď je vesmír vteřinu starý. Je neprůhledný, vůbec nic nevidíme. Fyzikové se ale mohou dohadovat. Tenhle rozpínající se vír se jen hemží subatomickými částicemi. Atomy teprve musí vzniknout. 3 minuty po velkém třesku vznikají první chemické prvky. Vodík, helium a stopové množství lithia. Po následujících 300 tisíc let bude vesmír mlhavý. Jak se ale rozpíná, teploty klesají. Náš vesmír začíná být průhledný. Poprvé se na cestu prostorem vydají světlo a jiné druhy záření. Teleskop nám tyto rané doby ukázat nemůže. Za to to dokáže urychlovač částic. Tady se rozbíjejí atomy. Elektrizované částice do sebe vrážejí rychlostí blížící se rychlosti světla. Na zlomek sekundy se ocitáme v nejstarších dobách. Tyto srážky na prchavý moment přehrávají okamžiky i hned po velkém třesku, kdy byla všude hojnost subatomických částic. Rouška zahalující matný vesmír se nadzdvihuje. V roce 1965 Američané Robert Wilson a Arno Penzias zachytili první vyzařování viditelného vesmíru. Trichtýřová anténa za nimi přijímá mikrovlnný šum ze všech směrů. Ozvěna velkého třesku při minus 270 stupních Celsia. Jak se vesmír ochlazoval, tento signál, původně v ultrafialové části spektra, se přesunul do mikrovlnného pásma. Říká se mu radiace kosmického pozadí. Toto je COBE, zařízení, které prozkoumává kosmické pozadí. Překládá mikrovlnný šum do srozumitelných signálů. Jako supercitlivý teploměr zachycuje COBE teplotu vesmíru. Nejprve ovšem odstraní tu ze sluneční soustavy, potom i tu z mléčné dráhy. Zbude mapa teplot zbylých z pradávných dob. Získali jsme důkaz, že z první radiace viditelného vesmíru se vytvořila primitivní struktura. Té trvalo miliardy let, než se rozvinula. Stále se rozpínala, vytvářela místní soustavy galaxií, mezi nimiž se stále víc a víc rozšiřoval prázdný prostor. Vzájemná gravitační síla přitáhla skupiny galaxií do soustav a ty zase do ještě větších zhluků, kterým říkáme kupy galaxií. Jak se galaxie utvářejí, to zůstává záhadou. Víme, jak se vyvíjí podobná kupa galaxií.
Kvůli kolizím a průnikům je ale těžké odhalovat dávnější minulost jednotlivých galaxií. Počítačová simulace potvrzuje, že vývoj kupy galaxií je dost dramatický. Některé galaxie ze systému i vyletí ven. Gravitace jim velí k chaotickému tanci. Ten může trvat i miliardy let. Mladé galaxie ve velmi raném vesmíru vypadaly malé a nepravidelné. Možná to byl výsledek opakovaného prolínání jejich menších místních soustav. Takové dětské galaxie se mnoho nepodobají dospělým spirálovým galaxiím, podobným téhle. Dnes se vědci domnívají, že galaxie rostou z menších zhluků hmoty, které se pak postupně víc a víc prolínají. Lépe rozumíme pozdějšímu vývoji. V galaxii je zákonem neustálá interakce. Často jde i o kanibalismus. Velké galaxie pohltí ty menší. Tento proces pokračuje dodnes. Ale co takové dodnes vlastně znamená? Jak starý je vesmír? Pokud se rozpíná relativně pomalu, můžeme si odvodit, že velký třesk se udál zhruba před 15 miliardami let. Pokud se ale vesmír rozpínal rychle, pak je mladší, mezi 10 a 13 miliardami let. Jednou metodou, jak měřit stáří vesmíru, je vracet se zpět k velkému třesku. Jinou je sledovat hvězdy za hranicemi naší galaxie. Ty vytvářejí skupiny někdy až po milionu, kterým říkáme hvězdokupy. V těch najdeme nejstarší hvězdy ve vesmíru. Rozborem jejich světla se nejprve zjistilo, že jsou staré až 15 miliard let. Po ověření se ale ukázalo, že jejich stáří je jen 11 miliard let. Tyhle hvězdy nemohou být starší než sám vesmír. K rozluštění problému pomohl satelit Hipparchos. Jeho úkolem bylo měřit s dosud nevídanou přesností vzdálenost tisíců hvězd. Hipparchos měří paralakticky. Porovnává posuv měřené hvězdy s ještě vzdálenější hvězdou. Činí tak ze dvou protikladných postavení Země na oběžné dráze kolem Slunce. Chceme-li si přiblížit, s jakou přesností to dělá, pak je to jako když ze druhého konce světa měříme velikost míčku položeného na střechu Empire State Building. Hipparchos prokázal, že některé hvězdy jsou o 10% dál, než jsme si mysleli. Tím by se jejich stáří dalo stanovit na cosi mezi 13 a 15 miliardami let. Hipparchos zjistil, že i hvězdokupy jsou dál, takže jejich hvězdy jsou mladší, něco mezi 12 a 13 miliardami let. Čím starší je vesmír, tím pomaleji se rozpíná. Otázka tedy zní, mohl by se tento proces zastavit a obrátit? Možná. Jedna teorie však tvrdí, že expanze kosmu bude pokračovat stále dál, jako u ohňostroje, dokud nedojde hybná síla. Vesmír bude rozptýlený, prázdný a osamělý. Teorie velkého krachu je podstatně dramatičtější. Až expanzi dojdou síly, vesmír nakrátko znehybní a vydá se zpět. K tomu může dojít jedině tehdy, pokud je ve vesmíru dostatek hmoty. Hmota vytváří přitažlivost a jen přitažlivost může zařídit opětovné smršťování. Dostatek hmoty by zřejmě být měl. Předpokládá se totiž, že 90% vesmíru není vidět. Když utečeme daleko od světel města a na nebi je jen maličko mraků, přes nebe se rozloží mléčná dráha. Ten elegantní světelný pás je naším kosmickým domovem.
Když totiž pozorujeme Mléčnou dráhu, díváme se z boku na kotouč tvořený hvězdami. Tento kotouč, to je naše galaxie. Náš ostrov ve vesmíru. Zhora vypadá Mléčná dráha jako spirála, kterou tvoří zhruba 150 miliard hvězd. Ta naše patří mezi ně. Naše slunce leží ve dvou třetinách cesty ze středu galaxie. Mléčná dráha se otáčí jako ohnivé kolo při ohňostroji. Obrovská ramena se vytáčejí zevnitř ven. Slunce se nachází v jednom z těchto ramen a oběhne kolem galaktického jádra jednou za 225 milionů let. Stejně jako u měst, centrum svítí nejvíce ze všeho. Je zatažené rouškou plynů a prachu a překypuje energií. My ale žijeme spíš na předměstí, mezi poklidnými hvězdami, které vedou usedlé životy. Slunce v tom není žádnou výjimkou. Je žluté, průměrné a nachází se ve středním věku. Abychom měli představu o měřítku, světlu trvá 8,5 minuty, než doputuje od slunce k zemi. Světlo od nejbližší hvězdy k nám letí 4¼ roku. Astronomové mluví o vzdálenosti 4,5 světelného roku. Mléčná dráha měří napříč 100 000 světelných roků. Od nás do středu galaxie to je 30 000 světelných let. Jak se řítíme vesmírem, jsou hvězdí Orion rychle mění tvar. Hvězdy, které nám ze Země připadají být blízko sebe, jsou ve skutečnosti stovky světelných let vzdálené jedna od druhé. Ale galaxie je tak rozlehlá, že to je pořád ještě za humny. Tato skupina mladých hvězd, Plejády, je od nás 380 světelných let daleko. Blíž jsou Hyády, starší a méně jasné hvězdy. K těmto máme 150 světelných let. A i když ze Země to vypadá, jako by tenhle oranžový gigant byl v Hyádách, je od nás ve zhruba poloviční vzdálenosti. Je to Aldebaran, hvězda více než 100x jasnější než Slunce. Sirius, zvaný Psí hvězda, leží od nás ani ne 9 světelných let a je to nejjasnější hvězda naší noční oblohy. Barnardova hvězda je červený trpaslík a je 2000x méně jasná než Slunce a ke Slunci se přibližuje. Dokonce tak rychle, že za 10 000 let bude naším nejbližším galaktickým společníkem. Prozatím je ale k nám nejblíže Alfa Centaura, což je vlastně trojice hvězd, vzdálených jen 4¼ světelného roku. Když chceme vidět, kde se zrodily hvězdy, musíme se nejprve podívat na jiné galaxie. Tohle je M83. V jejich spirálových ramenech se růžově lesknou oblasti, kde se rodí hvězdy. Podobné hvězdné porodnice jsou i v samotné naší galaxii. Říká se jim emisní mlhoviny a jsou to mračna žhnoucího vodíku, žíhaná černým prachem. Na místech, kde se materiál zhlukuje, se zažínají hvězdy. Dole vlevo vidíme zářivou mladou hvězdu v jejím mlhavém zámotku. A tady je skupina rozžhavených mladých hvězd. Černý prach v téhle mlhovině se stále víc a víc rozptyluje. Rozhání jej sluneční vítr rázných mladých hvězd. Zrození hvězdy je násilný proces. Zhluk energických mladých hvězd vyčistil tuhle titánskou bublinu v rudé mlhovině. Mladé hvězdy vypálily i tento 12 světelných let velký otvor v srdci mlhoviny Rosetta. Čím masivnější je hvězda, tím kratší je její život. Průměrné hvězdy, jako je naše Slunce, žijí dlouho. Ty masivní umírají mladé. Hltavě spotřebovávají své palivo
a stávají se z nich červení superobři. Nafouknou se na 100násobek původní velikosti. Tato hvězda, Antares, je obklopena oblakem svého vlastního materiálu, reflexní mlhovinou. Antares je tak velký a rozptýlený, že z něj hmota uniká do prostoru. Hvězdy, jako je Antares, masivnější než Slunce, se nafukují, jak z nich uniká vodík. Nahrazují jej héliem a jinými prvky. Rovnováha je ale pryč a hvězda roste. Radiace unikající zvnitřku ven překonává gravitaci tlačící zvnějšku dovnitř a tím si hvězda způsobuje vlastní zánik. Červený obr se rozptyluje do vesmíru. Když se odhalí jeho jádro, zhroutí se a stane se z něj bílý trpaslík. A tady jej vidíme naživo, trpaslík zahalený hvězdným kouřem. Astronomové tomu říkají planetární mlhovina. Tato hvězda jakoby měla křídla, tvar motýla jí dal nesmírně silný vítr. Další hvězda s protaženějšími kraji, dědictví po rudém obru. Jedna z nejkrásnějších se zrodila díky zániku obra, při kterém vznikla mlhovina Helix. Mlhovina Helix leží 300 světelných let od Země, takže je naší nejbližší planetární mlhovinou. Na tomto snímku je vidět bílý trpaslík v jejím středu. To bílý trpaslík níže vpravo vede rušnější život. Přitažlivostí odčerpává materiál ze svého společníka. Když ale dosáhne kritické hmotnosti, exploduje jako nova. Přežijí to obě hvězdy a celý proces se opakuje. Větší hvězdy prožívají větší exploze. Tento červený superobr má 10x větší hmotnost než Slunce. Slunce se dočká 10 miliard let, tato hvězda jen 20 milionů. Žije rychle a naplno a pak je po ní. Tady se jedná o výbuch supernovy. Tuto v krabí mlhovině lidé pozorovali už v Číně roku 1054. Mlhovinu tvoří právě její trosky. Uvnitř krabí mlhoviny přežil pulzár. Otáčí se 30x za vteřinu a je to nesmírně hustý pozůstatek po zhroucené původní hvězdě. Kolem je kotouč materiálu a od pólů tryská hmota. Když se na krabí mlhovinu zaměřil Hubbleův vesmírný teleskop, zjistili jsme mnohem víc. Sekvence zachycuje rázové vlny pulzaru. Částice rotují pryč od kotouče rychlostí blízkou rychlosti světla, protože je do prostoru žene magnetický vír. A tady hmota tryskající z pólu zasahuje pomaleji se pohybující materiál v krabí mlhovině. Jinými pozůstatky po supernově jsou tyto elegantní výběžky v souhvězdí Labutě. Aby skončila tak okázale, musí mít hvězda přinejmenším 8x větší hmotnost než Slunce. Jen ze superhvězd se stávají supernovy. Výbuch možná brzy čeká tuto hvězdu, Eta Carinae. Má totiž 100násobek hmotnosti Slunce a vyvrhuje obrovská mračna materiálu, což je symptom předcházející vzniku supernovy. Až se tak stane, zbytek se zhroutí víc, než aby vytvořil jen pulzar. Bude mít tak velkou hustotu, že utvoří černou díru. Zrození, život a smrt, jak probíhají v naší galaxii. Samotných galaxií je ale víc, než je hvězd v mléčné dráze. Na tuto cestu do vesmíru vyrazíme z Austrálie. Cestování prý člověku rozšiřuje obzory. Cílem této cesty bude změřit kosmos a určit naši pozici v největším možném měřítku, v tom vesmírném.
V Austrálii začneme proto, že se hodí k pozorování nejbližších galaxií. Jde o dvě minigalaxie zvané Magellanova mračna. Malé Magellanovo mračno je ve středu, velké vpravo a právě ve velkém roku 1987 vybuchla supernova. Přesněji řečeno, se zánik tohoto veleobra konal před 160 tisíci let, tak dlouho trvalo světlu, než k nám doletělo. Galaxie v Andromedě je naší nejbližší opravdu velkou galaxií. Je od nás přes 2 miliony světelných roků daleko. Ve vzdálenosti 10 milionů světelných let leží galaxie zvaná Stříbrná mince. Je to spirálová galaxie, stejně jako ta v Andromedě a stejně jako naše vlastní Mléčná dráha. I ta z dálky nejspíš vypadá takto. Spirála viděná zhora, galaxie M83, také vzdálená 10 milionů světelných let. Teď už jsme ale ve vzdálenosti dvojnásobné. Světlu z této galaxie trvá cesta k nám 20 milionů let. Tahle je daleko 35 milionů světelných let. A od nádherné spirálové galaxie M104 Sombrero světlo putuje 40 milionů let. Jsou to obrovské dálky, ale všechny tyto spirály jsou od nás ještě relativně blízko. Tato galaxie Virgo A vypadá jinak. Má tvar míče, jde o eliptickou galaxii. A tento shluk je od nás 60 milionů světelných let daleko. Navíc je to jen součást superkupy, tvořené asi tisícovkou galaxií. Galaxie se zhlukují do kup kvůli vzájemným přitažlivým silám. Jak to všechno ale víme? Jak měříme vesmír, anebo třeba jen vzdálenost do středu naší galaxie? Mléčná dráha je jednou ze 30 galaxií v místní soustavě. Ta je součástí kupy galaxií a ta zase součástí superkupy. Superkupy vytvářejí ve vesmíru jakési pruhy. Aby astronomové mohli tento model vytvořit, uchylují se k pomoci čehosi, čemu říkají standardní svíčky. V této galaxii je standardní svíčka tady. Je to pulzující hvězda, která se rozjasňuje a zase matní pravidelně jako hodinky. Takovým hvězdám říkáme cefejdy. Jde o hvězdy, které mění svou jasnost tím, že se periodicky rozpínají a smršťují. Tato je velká a jasná a pulzuje pomalu. Zato tato cefejda je menší a tmavší a pulzuje rychleji. Rychlost pulzování je přímo uměrná její jasnosti. Takže když známe vzdálenost a skutečnou jasnost poblíž se nacházejících cefejd, můžeme vypočítat vzdálenost odlehlých cefejd, těch, které se zdají být slabší, ale tepají stejným rytmem. Díky tomu víme, že galaxie v Andromedě leží ve vzdálenosti 2,2 milionu světelných roků. Cefejdy v naší vlastní galaxii jsme totiž porovnali se slabšími cefejdami v Andromedě. Jenomže teleskopy umístěné na povrchu Země zjistí cefejdy jen do vzdálenosti 15 milionů světelných roků. Je zapotřebí Hubbleova vesmírného teleskopu, abychom mohli vidět ty, které leží v této galaxii v dálce 55 milionů světelných let. A také v této, která je od nás 80 milionů světelných let daleko. Ve větší dálce už potřebujeme jiný typ standardní svíčky. Astronomové jim říkají supernovy typu 1. Vyskytují se v binárních soustavách, soustavách dvou hvězd. Bílý trpaslík, hvězda na konci životní pouti, se otáčí ve středu akrečního kotouče a nabírá materiál ze svého průvodce. Když trpaslík dospěje ke hmotnosti 1,5 slunce, exploduje a vznikne supernova typu 1. Intenzita výbuchu je vždy stejná a to je naše nová standardní svíčka. Díky cefejdám známe vzdálenost této galaxie. Protože tu ovšem jsou i supernovy typu 1, dospějeme ke vzdálenosti naší nové standardní svíčky.
Díky tomu můžeme měřit vzdálenosti do stokrát větších hloubek vesmíru. Přesto naše cesta sotva začala. Ve 20. letech 20. století americký astronom Edwin Hubble zjistil, že vesmír se rozpíná. Galaxie se pohybují všemi směry od středu ven. Důkaz poskytuje jejich světlo. Jak galaxie spěchá pryč od nás, čáry v jejím spektru se posunují více k červené části. Čím rychleji mizí, tím je posuv k červené větší. Měření rudého posuvu je nejskvělejším nástrojem pro určování rozměrů a tvaru vesmíru. Ukazuje se, že vzdálenost k jeho nejzazším okrajům bude činit 15 miliard světelných let. Když bylo kolem roku 1960 prováděno mapování hvězdné oblohy, astronomové našli zdroje silného radiového šumu. Když byly tyto zdroje pozorovány optickými teleskopy, jevily se jako obyčejné hvězdy. Tak to ale být nemohlo, protože měření rudého posuvu určuje jejich vzdálenost na miliardy světelných let. Nejsou to ani radiové galaxie. Tato Centaurus A vydává dost hluku, ale nemá tolik energie. A nejsou to ani Seyfertovy galaxie, radiové zdroje se zářícími jádry. Ty totiž mají stokrát méně energie než radiové galaxie a přinejmenším 10 000krát méně než nově objevené zdroje. Všechny tři typy útvarů jsou však živeny nesmírně velkými černými děrami, hltavými soustředěními gravitace. Černé díry v nově objevených zdrojích byly gigantické a pohlcovaly ekvivalent více než 600 zemí za minutu. Radioastronomové objevili kvazary. Kvazary jsou nesmírně jasné. Jsou to největší zdroje energie ve vesmíru a patří k nejstarším a nejvzdálenějším objektům. Jejich rudý posuv je nesmírně velký. Měření vesmíru a určování jeho tvaru přineslo ještě další veliký objev. Srážející se galaxie. Tady se právě dvě prolínají, říká se jim tykadla. Když se podíváme na počítačovou simulaci, vidíme, že vlastně nejde o srážku. Dvě spirály sebou prolétají jako kosmická kyvadla. Jejich vzájemné gravitační působení vymršťuje dva obrovské ohony, právě jako hmyzí tykadla. Prolínání vyvolává hvězdnou aktivitu, rodí se nové hvězdy. Tyto galaxie jsou od nás 63 milionů světelných let. V jejich středu zuří ohnivá bouře, pec, kde se rodí hvězdy. Za to tato srážka spíš vypadá, jako když někdo vrazí do otáčejícího se kola tyč. Vetřelecká galaxie prošla skrze jinou, větší, a narušila její strukturu. Tady je reálný záběr tohoto efektu. Je to galaxie loukoťové kolo. Pomíchala se, jak jí prošla jedna z menších galaxií napravo. Po této srážce nevyjde žádná z galaxií ven. Místo toho se utvoří supergalaxie. Stejný osud možná za 10 miliard let čeká i naši galaxii. Srazíme se s galaxií v Andromedě. Supernova. Obrova smrt. Útroby hvězdy až stokrát hmotnější než slunce se roztříknou do prostoru. Po katastrofě ale nastupuje obrození. Z trosek se rodí nové hvězdy. Zapalují se v takovýchto oblastech, kde jsou mračna plynu a prachu, mlhoviny obohacované hmotou ze supernovy. Výbuch totiž nese i kovy,
třeba železo a zlato, těžké prvky, které vyvrhují jen ty nejhmotnější hvězdy. Tak supernova rozsévá své potomstvo. Při tomto zrození se mračno trosek zhroutilo vlastní gravitací, vytvořilo kotouč. V jeho středu se rozzářila hvězda. Kolem ní se objevily prstence a z těch se posléze utvoří planety. Takovýmto způsobem se vyvinula i naše sluneční soustava. Země se pohodlně otáčí v modré obyvatelné zóně, kde je možnost vzniku života. Déšť komet nám přinesl vodu. Katalyzátory života snad mohly být blesky. V raném stádiu byla naše atmosféra prosycená kysličníkem uhličitým. Země měla ze supernovy i jiné užitky. Získala dostatek fosforu a síry, prvků nezbytně potřebných pro živé buňky. A jak se tyto buňky vyvíjely k vyšším životním formám, zelené rostliny vydechovaly do vzduchu kyslík. Země se stala dokonalým inkubátorem života. Není ani příliš teplá, ani příliš chladná. A je v ideální vzdálenosti od slunce. Totéž se nedá říct o Marsu. Je to promrzlá poušť, kde se i v nejteplejších dnech teploty sotva přeplazí přes nulu. Mars totiž leží kousek za obyvatelnou zónou. A přitom ani ne před stoletím někteří astronomové věřili v existenci Marťanů a v to, že jejich civilizace vybudovala soustavu kanálů, jimiž se od pólů přiváděla voda. Tyto imaginární umělé vodní cesty na neštěstí nikdy planetu nezavlažovaly. Možné ovšem je, že Mars kdysi mýval oceány a v nich by snad býval mohl být mikroskopický život. Jak se předpokládá, oceán zmizel kvůli tomu, že Mars je příliš malý. Slabá gravitace dost nebránila atmosféře unikat do vesmíru a když rudá planeta přišla o její zahřívací účinky, zmrzla. Dnes jsou jediným viditelným pozůstatkem polární čepičky. Mnozí vědci jsou ale přesvědčeni, že pod povrchem Marsu se ukrývají obrovské zásoby vody a v těch snad mohly přežít i mikroby, kdo ví. A nebo by se tam přinejmenším mohly najít jejich fosílie. Pokud ale někdy najdeme ve sluneční soustavě život, nejspíš to bude tady. Díváme se na pozoruhodný povrch Evropy, Jupiterova měsíce. Evropa je o něco menší než náš měsíc a je celá pokrytá zledovatělou vodou. Její vrstva je snad až desítky kilometrů silná. Takový led vypadá na Zemi pozoruhodně podobně. A pod ním leží oceán. Pokud je tomu tak i na Evropě, mohla by ledová vrstva ukrývat obrovská moře a ta by mohla být teplá, zahřívaná sopečnou činností. Stejně jako v pozemských oceánech by tu teplé sopouchy mohly napomoct udržení primitivního života, organismů, které se živí spíše chemickou než sluneční energií. Evropu je třeba prozkoumat. Letíme stále dál a dál. Jsme teď tak daleko od slunce, že tady žádný život zřejmě existovat nemůže. Dospěli jsme k Saturnu, kde teplota horních vrstev mraků dosahuje jen minus 180 stupňů Celsia. Plynový obr ale naším cílem není. Máme namířeno na jeho největší měsíc, Titan. Titan, to je laboratoř počátků života.
Teplota na povrchu je minus 200 stupňů Celsia, takže to moc pohostinné místo není. Za to má Titan oblačnou atmosféru se spoustou uhlovodíků. Ty reagují s ultrafialovým světlem ze slunce. Fotochemické reakce dávají vzniknout organickým molekulám a podobné sloučeniny na bázi uhlíku jsou prvním stádiem vzniku života. Titan je však příliš mrazivý, než aby tu došlo k dalším krokům. Titan je jako Země uložená do mrazničky. Zdejší atmosféra je podobně jako ta naše bohatá na dusík. Obsahuje molekuly vody, zde jsou zachyceny modře, a to je dědictví po kometách. Najdeme tu všechny složky, z jakých vznikla raná Země. Aby tento svět ožil, k tomu je potřeba jediné – teplo. Titan teplo dostane, ale až za 5 miliard let, kdy se ze slunce stane zářící červený obr. Tento talíř už od roku 1983 naslouchá a pátrá po mimozemských tvorech, žijících za hranicemi sluneční soustavy. Vyslali jsme zprávy na sondách Pioneer a Voyager. Z hvězd se však neozval ani hlásek. Za to se nám hromadí doklady o tom, že i jiné hvězdy mají planety. Mezi těmi se jistě musí najít svět podobný Zemi. Hvězdy, u nich se vytvářejí planety, se rodí v mlhovinách podobných této, v mračnech plynu a prachu, jakých je v galaxii hodně. U astronomů vzbuzuje nadšení skutečnost, že tato mračna obsahují stavební dílce života. Je v nich voda a organické molekuly. Když se ve středu hroutícího se mračna utvoří hvězda, střed otáčejícího se kotouče se čistí od trosek. Z těch vznikají planety. Tady je skutečná hvězda s protoplanetárním kotoučem. A tady další. Obě zachytil Hubbleův vesmírný teleskop. Na téhle animaci vidíme hvězdu Beta Pictoris. V jasném středu jejího kotouče obíhá planeta. Sice ji nejsme s to vidět, ale víme, že tam je, protože její gravitace působí na hvězdu a hvězda se vychyluje. Výchylky astronomové zaznamenali díky měření Dopplerova posuvu. Hvězda pohybující se k nám je modrá, ta, která se od nás vzdaluje, zase červená. Tento snímek z Hubbleova teleskopu je záhadný. Zachycuje dvojici hvězd, které podle všeho vyvrhly planetu. Naskytl se nám tu první přímý pohled na planetu mimo hranice naší sluneční soustavy. Tohle planeta není. Je to hnědý trpaslík, má asi 50násobek hmotnosti Jupiteru, ale i tak je příliš malý na to, aby byl hvězdou. Z prozatím objevených hvězd, které mají planety, by ani jedna nemohla hostit život. Tato planeta k mateřské hvězdě obíhá příliš blízko. Potíž s touto je opačná, je příliš daleko. Až jednou najdeme planetu podobnou Zemi, bude jistě podivnější, než se nám kdy zdál. Nikdo nikdy neviděl černou díru a neuvidí. To proto, že její gravitaci neunikne vůbec nic, dokonce ani světlo ne. A stejně jako černé díry je neviditelných i 90% vesmíru. Astronomové tomu říkají temná hmota. Tato skrytá masa se nedá detekovat na žádné vlnové délce, od paprsků gamma až po radiové vlnění. A když máme zatemněných 9 desetin výhledu, je možné, že všechny naše názory na vesmír jsou mylné. Temná hmota je možná z valné části zodpovědná za vývoj a strukturu vesmíru. Potíž je v tom, že valná většina této struktury není vidět.
Na rozhodující část mapy vesmíru můžeme směle napsat Hic sunt leones, zde jsou lvy. Dvě hvězdy obíhají kolem společného těžiště. Navzájem se přitahují. Přitažlivost samotnou nevidíme, ale za to vidíme její účinky. Gravitace temné hmoty ovlivňuje rotaci galaxie. Dá se to změřit díky barvám Dopplerova efektu. Ukazuje se, že vnější části galaxie se otáčejí podstatně rychleji, než by viditelná hmota měla umožňovat. Příčinou je tmavá hmota. Pohyb galaxie nejspíš urychluje skrytá hmota, která je 10x více než té viditelné. Nesmíme si ale plést temnou hmotu s temnými mračny rozesetými po galaxii. To je jen viditelný prach. Hmota, kterou hledáme, neviděna přitahuje hvězdy. Její náznaky nalézáme v těchto kupách galaxií. Interakce mezi nimi totiž napovídají, že je tu až 100x víc hmoty, než kolik jí vidíme. Z čeho se ale temná hmota skládá? Jsou to mrtvé hvězdy, nepovedené hvězdy, černé díry, anebo nějaké nezvyklé subatomické částice? Toto je viditelný vesmír, vesmír, jak jej známe. Povaha temné hmoty a její role na vytvoření kosmu zůstávají dvěma největšími kosmologickými záhadami. Obrovská hvězda odčerpává hmotu svého menšího průvodce. Stará hvězda umírá, a je z ní supernova. Ale druhá to přežije, dál obíhá a dál ztrácí hmotu. Ze superhvězdy se totiž stala černá díra. V reálném prostoru uvidíme jen to, jak přeživší hvězda jakoby obíhala kolem ničeho. Právě toto vodítko používají astronomové při pátrání po černých dírách. Prohlížíme si další. Sama je neviditelná, ale na jejím okraji se zakřivuje světlo i prostor. Co se přiblíží až příliš, z toho udělá cosi na způsob špagety. Černá díra, kolapsar, to je zhroucená hvězda s tak velkou hustotou a gravitací, že z ní nic neunikne. Aby vznikla, musí mít jádro hvězdy, která vybuchla přinejmenším trojnásobek sluneční masy. Představme si Zemi jako černou díru. Hmota naší planety byla stlačena na velikost všeho všudy 8 mm. Vzniklý útvar má takovou hustotu, že z něj nemůže uniknout světlo a rychleji než světlo se nepohybuje nic. Světlo se ale ohýbá a to nám pomůže najít temnou hmotu. Podívejme se na světlo vzdáleného kvazaru, které míří k Zemi. Když mu do cesty postavíme velký objekt, náš pohled se pokřiví. A tím objektem může být galaxie se spoustou temné hmoty a s obrovským gravitačním působením. Gravitace vytváří čočku. Ta odtahuje světlo z kvazaru, ohýbá je, zmnožuje obraz. Výsledkem je, že na Zemi zachytíme 4 obrázky kvazaru a v jejich středu galaxii, která sehrála roli čočky. A množství temné hmoty v této galaxii je dáno tím, jak moc ohnula světlo. Když je čočce podobný objekt méně symetrický, světlo se rozmaže. Modré oblouky to jsou vzdálené galaxie pokřivené pohledem skrz galaktickou kupu. Princip je ale tentýž. Gravitační čočky umožňují vědcům vážit temnou hmotu. V mléčné dráze, zakrytý početnými hvězdami v galaktickém jádru, je plynový prstenec. Má hmotnost 30 000 sluncí.
Mnozí astronomové si myslí, že takový vír může dokazovat jedno jediné. Existenci masivní černé díry, jícnu uprostřed naší galaxie, který už spolikal milion sluncí. Předpokládá se, že takové nesmírně hmotné černé díry se rodí po srážkách galaxií. Dvě galaxie se prolínají jako v nebeském tanci. A když se spojí jejich jádra, vznikne supermasivní černá díra. Tady je Centaurus A, průnik dvou galaxií. Ta bílá má tvar míče, tmavou vidíme z boku. V jejich spojeném jádru je supermasivní černá díra. Je tisíckrát hmotnější než ta, kterou tušíme v Mléčné dráze. Tady je další stejně velká. Obří černou díru obklopuje akreční kotouč. Hmota vlečená neodolatelnou přitažlivostí víří a směřuje dovnitř. Některá hmota tryská v pravém úhlu od kotouče. V poslední chvíli ji zachránila rázová vlna u středu víru. Hodinu co hodinu zmizí vícnu ekvivalent hmoty 4 zeměkoulí. A tady je ještě větší velikán. Černá díra o hmotnosti 2,5 miliardy sluncí. Leží ve středu galaxie Virgo A. Do prostoru tryská obrovský sloup hmoty. Takhle zachytil Virgo A Hubbleův teleskop. Výtrysk je zřetelně vidět. A takhle ji vidí teleskop ze Země. Nejneuvěřitelnější černé díry jsou ale spojeny s kvazary. Kvazary hoří ve středu vzdálených galaxií. Jsou tak jasné, že zastiňují i tyto galaxie samotné. A palivo jim dodávají nejhltavější známé černé díry, superhmotné objekty, které stráví 600 zeměkoulí v hodině. Snímky z Hubbleova teleskopu. Kvazary jsou jedny z nejsvětelnějších a nejsilnějších objektů ve vesmíru. Albert Einstein, největší fyzik 20. století, předpověděl mnoho z účinků superhmotných objektů. Jeho obecná teorie relativity vysvětluje, že tělesa nejen ohýbají světlo, ale zakřivují kolem sebe i prostor. Náš vesmír se vlní následkem tažné i tlačné síly gravitace, následkem působení superhmotných objektů. Nejdokonaleji ze všech zakřivuje černá díra. Prostor i světlo ohýbá natolik, že nemáme ani ponětí, co se děje uvnitř. Mohla by to snad být červí díra, vstup do jiných částí kosmu a snad dokonce i vstup do jiného vesmíru. Raketoplán budoucnosti. Vzlétá jako letadlo a pak stoupá. Když nabere dostatečnou výšku a rychlost, pilot zapojí raketový pohon. Raketoplán budoucnosti je ve vesmíru. Z letiště na oběžnou dráhu se dostane jediným plavným pohybem. Na výletním středisku na nebi je páteční večer. Raketoplán budoucnosti dorazil přesně včas. Ani ne půl hodiny po odletu přivezl další várku rekreantů, kteří chtějí strávit víkend ve vesmíru. Mohou pozorovat nad hlavou nebesa a dole Zemi. Jenže tohle veliké kolo je víc než jen středisko pro turisty.
Je to vesmírný přístav. Odrazový můstek pro cesty na měsíc. Měsíc je totiž už osídlený. Z ekonomických důvodů je výhodnější přepravovat náklad i lidi z oběžné dráhy Země, a ne přímo ze Země. V šestinové gravitaci oproti té naší se chystá přistát transportér. Tohle není žádný tábor, je to metropole. Žijí a pracují tu lidé, vědci, horníci, zahradníci. A i mnohem dál, na Marsu, jsou už kolonie. Vzduchotěsná a soběstačná města, vytvořená na lunárních základnách a odsud také obsluhovaná. Měsíc a všechny tyto vesmírné přístavy jsou našimi odrazovými můstky k planetám. Tolik představivost. A teď jaká je realita? ISS, International Space Station, Mezinárodní vesmírná stanice. Byla na oběžné dráze Země smontována kolem ruského jádra. Díly pocházejí z Ameriky, Kanady, Evropy a z Japonska. Dokončena má být v roce 2004. Podílí se na ní 13 států a obsluhují ji mnohonárodní posádky a roboti, jako je tato inspekční koule. Ta dohlíží na astronauty při výstupech do kosmu a kontroluje stav nadstavby. Mechanické paže přemisťují moduly. Všemožná technologie kvůli péči o stavbu velkou jako hřiště na fotbal. Původně se posádky nahoru dostávaly na starém raketoplánu. Jako záchranná loď slouží Sojuz, který byl používán k dopravě na ruskou stanici Mir. Posádka má 6 lidí, na stanici je spousta místa a turnus trvá jen 90 dnů. Zkrátka život na ISS je příjemný. Ve srovnání s Mirem pravý luxus. ISS bude stát 100 miliard dolarů. Převezme práci tam, kde skončil Mir. Hlavní cíl? Vyzkoušet účinky dlouhodobého pobytu ve vesmíru. Pokud se chceme dostat na Mars, bude to životně důležité. A toto je nový raketoplán. Tedy přinejmenším prototyp v poloviční velikosti X-33. Stavba Mezinárodní vesmírné stanice se rozjíždí a letové zkoušky X-33 také. Je to předchůdce raketoplánu Venture Star, který bude schopen dopravit na ISS až 20 tun nákladu naráz a dokáže to 10x levněji než starý raketoplán. Na rozdíl od starého plavidla, které při každém letu odhazovalo palivovou nádrž a první stupeň, navíc bude Venture Star, tak říkajíc, z jednoho kusu, celý použitelný znovu. A z orbity Země se může raketa vypravit na Mars. Je konec 21. století. Díky kosmickým přístavům, jako je ISS, se podařilo rudou planetu kolonizovat. Dokázali jsme se zžít s tímhle malým a studeným světem a s jeho řídkou atmosférou. Miliony kilometrů od domova vyrostlo lidské město.
Je to ale život uvnitř bubliny. Vzduchotěsné chodby spojují laboratoře, továrny, kanceláře, příbytky. Kdo se ocitne venku bez skafandru, zemře. Toto město je soběstačné. Biosféry vyrábějí potravu. Energie je solární. Všechno se recykluje. Létat díky tryskám je zábavné, ale moci se tak zbavit skafandrů. Copak se nedá Mars změnit ve druhou zemi? Snad ano, ale zavést skleníkový efekt a vytvořit dýchatelný vzduch by trvalo 100 000 let. Kdybychom se z vesmírného přístavu budoucnosti vydali na Mars, trvalo by nám až 15 let, než bychom se dostali na Pluto, nejvzdálenější planetu. Křídla nám přistřihuje reaktivní pohon a omezená zásoba pohonných hmot. V tom by mohla pomoci sluneční energie. To je ale zdroj, který při cestě ke vnějším planetám stále slábne. Čím zabrousíme dál, tím je světlo ze slunce matnější. Za to je tu sluneční vítr. Mohli bychom jej zachycovat do obrovských plachet a nechat se hnát elektrizovanými částicemi ze slunce. Za hranicemi sluneční soustavy budeme potřebovat jiný pohon. I při rychlosti 1/10 rychlosti světla by nám trvalo 40 let, než bychom se dostali k nejbližší hvězdě. Takové možnosti by nám snad mohl poskytnout pohon jontový nebo nukleární, ale prozatím jsou pro nás podobné cesty čirou science fiction. Takže kam teď? Prvními na seznamu jsou Měsíc a Mars. Co ale Venuše, horká sestra naší Země? Mohli bychom kolonizovat tuto pekelnou planetu? Rozehnat její mračna a obrátit směr skleníkového efektu? Snad ano. Dalo by se to udělat tak, že by se do atmosféry rozesely zelené řasy. Ty by se krmily kysličníkem uhličitým a vylučovaly by kyslík. Na povrchu planety by se hromadila voda. Rozpařené klima by se ochlazovalo, uchycoval by se tu život. Jenže by to nebylo nic rychlého. Venuše by se začala podobat Zemi až po stovkách tisíc let. A i kdyby to šlo, je takové planetární inženýrství vůbec žádoucí? Příroda má ve zvyku vždycky prosadit své. Ale když už mluvíme o planetárním inženýrství, jak se vám líbí tohle? Autorem myšlenky je astronom a spisovatel Arthur C. Clarke. Jde o věž tyčící se 36 000 km nad povrch Země. Výtah na oběžnou dráhu. Je to jedna ze čtyř věží, které se zdvíhají k nebi od rovníku. Jsou to loukotě titánského kola, jehož nábojem je sama Země. Na české verzi spolupracovali Pavel Soukup, Richard Podaný, Tomáš Říha, Martin Odehnal, Blanka Prajerová, Helena Podaná, Stanislav Všolek a Bruno Balvín. Pro Reader's Digest výběr vyrobilo AV Studio Praha.